Zdravím, já se jmenuji Barbora Fukárková a dnes jsem vám sem přišla povědět něco o tom, jak vizualizovat takový online kurz. Jsem aktuálně komunikační manažerkou kyberbezpečnostního týmu Masarykovy univerzity, kde mimo samozřejmě spousty dalších aktivit vytváříme online kurzy, které jsou zvláště v aktuální covidové době potřeba. Náš poslední kurz se zaměřuje na techniky sociálního inženýrství. Ve stručnosti se jedná o metody útočníků v kyberprostoru, kdy se skrze psychologickou manipulaci snaží oklamat svou oběť a vylákat z ní třeba citlivé údaje, anebo rovnou peníze. Tento typ útoku je narůstajícím trendem, protože se setkává s úspěchem. Bohužel. Proto jsme se právě pro tento kurz rozhodli. Jako u jakýchkoliv dalších aktivit spojených s nějakou vizuální identitou, i nyní jsme stáli před rozhodnutím, jak kurz pojmout. Už celkem standardně se snažíme vyvarovat klasickým vizuálním klišé. V kyberbezpečnosti je to často modrá barva se zářivými prvky, od pohledu složité technické vybavení, pánové v oblecích symbolizujících vysoké manažery, nebo naopak osoba v kapuci v temné místnosti, jakožto hacker. Stačí si zadat do jakékoliv fotobanky slovo kyberbezpečnost a pochopíte. Designer se ale samozřejmě nemůže tímto stereotypním zobrazením témat vyhýbat úplně. Pro uživatele může být potom vizuální identita matoucí a nemá si ji kam zařadit, což může působit kontraproduktivně. Proto se snažíme zůstávat u tzv. Červených nití, tedy u nějakých propojujících prvků spjatých s tématem, třeba obrázků zámků, klíčů, počítačů a tak podobně. Lze s nimi samozřejmě ale pracovat i kreativně. Celý náš kurz je pojatý jako příběhy různých smyšlených lidí z univerzity, kteří se nějakým způsobem potýkají s dříve zmíněnými typy útoků. Je to tedy takový storytelling, protože příběhy jednoduše táhnou, jsou zajímavé a zapamatovatelné. A aby se uživatel do takového příběhu vžil, potřebuje alespoň částečně vědět, jak si třeba takovou zvědavou Eriku ze studijního oddělení představit. Najít nějaké obličeje přiřaditelné k postavám lze vždy. Ale co dál? Dlouhý text bez doprovodných ikon se nikomu moc číst nechce, byť je sebezábavnější. Navíc je celkově potřeba vizuální styl nějak ukotvit. To jsou pak hodiny strávené brainstormingem, hledáním inspirace ve fotobankách a podobnými postupy. A jak to bylo v případě příběhu technik sociálního inženýrství? Měli jsme příběhy, v podstatě scénáře. A abych nastínila, jaký asi byl ten myšlenkový pochod. Scénáře vždycky někdo píše. Někdo za nimi stojí, vymýšlí je. Dneska už to často ale dělá víc lidí. To není úplně autentické. A nemá to nádech určitého dramatu. Co sáhnout do nějaké retro tematiky? Staré počítače, ty k tomu moc nesedí. Lidé to mají spíše spojené s arkádovými hrami nebo podobnými motivy. Co bylo před počítače a spisovatel se bez toho neobešel? No jasně, psací stroj. A už to bylo. Stačilo jen strávit další spoustu času s inspiracemi, co vše se s psacím strojem a našimi trochu dramatickými příběhy váže. A kurz začal mít svou vizuální identitu. Opět se samozřejmě nesmělo zapomenout na vyvarování se klišé. A v tom právě pomohly ikony s klasickými již zmiňovanými kyberbezpečnostními prvky, ovšem vrženými do stejného retro stylu zbytku kurzu, což jim pomáhá působit docela originálně. Tyto ikony také pomohly rozdělit text tak, aby nevypadal na pohled příliš dlouze a nudně. I když máte vizuální identitu, ta práce ještě přijde a kolikrát je drastičtější, než to celé vymyslet a ukotvit. Například, jako někdo nezasvěcený se podíváte na kurz a vidíte kus izolepy s nadpisem phishing. A za tím kusem izolepy je jiných 5, kterých se prostřídalo, ale prostě tomu účelu neseděly. A další 2 verze úplně stejné pásky v odlišných odstínech. Nebo ještě předtím se vám třeba nedařilo ani najít správný termín, který byste vůbec zadali do vyhledavače fotobanky. Přesto ale nemá smysl to vzdávat. Každá problematická situace, a to nejen při vizualizaci online kurzu, lze vyřešit. A když se pak díváte na výsledek své práce, stojí to za to.